Ahoj, ahoj, já jsem zase zpátky a chci vám udělám takový malý let's play na hru tu Minecraft, tak jste někdo chtěl, tak ho udělám, tak si vytvoříme nový svět. Let's play. Jak se mi to laguje. Vypnu si radši tady tohleto. Budu terén, no. Tak jsme tu. Já si trošku změním grafiku a jazyk, aby se tomu všechno Afrika. To máme English tu. Video setting, ať to nemáme moc. Grafika máme si pomalou for normální P format, FPS, Vive Moving, Advanced OpenGL. Už to nelaguje tak moc. Tak začneme asi prvním a to je kutáním dřeva. Sorry. Tak. Dobrý, začneme kutat dřevo. Teď si ty. Tak kašlu na to. A kutáme si víc, vlastně my tady můžeme dát vlastně tu bedničku. Uděláme si sekirku. A toto. Potom možná nějaký ukázky módu, ale to ještě nevím. Sorry za ty lagy, já to zkusím nějak potom vylepšit. No. To by mohlo začít nějakou malou chajdu. Tak asi tady bychom se mohli udělat barák. To vydáme dost. Začneme stavět ten barák. Uhni krávo. To bude fakt hardcore tohleto. Dá se říct, no. Ne, no, ještě, že to je jako týrání zvířat. Jak žádný videa nebudu. Ale ne. Já jsem Jsem ještě ty lagy, ale nějak jako mě to baví. Snad mám naplay mikrák. Dejme se, nevím, nebo zaplay. Ale... Nechci ve 3D grafik fancy. Fancy, myslím, že špatná grafika. Jestli správně vím. Cože už došlo dřevo, můj bože. No, to je dobrý. To je opravdu dobrý. Fakt nám došlo dobře dřevo. Tím bych na konce, jak s tím budu končit a takový.
Prostě toto je první part, jak prostě přežít tu první noc, potom nám budu ukazovat, jak prostě až dostanu dia, tak prostě jako by se skončí s tím Minecraftem. Nebo možná ještě plánuju, že udělám jakoby ještě konec do endu a prostě tak. Ale to fakt ještě nevím, to ještě opravdu nevím. Prozatím to stačí. A no. Tyko, to jsou takové lagy. Trošku jsem to pokazil. No, nepokazil, spíš posral. Ale to je to. Dáme dřevo. No, už bych to vlastně, už bych mohl dělat ty vole. Čekajte chvilku. Jenom si vypnu Skype. Jenom se teďka sám. Potom ještě plánuju natáčení z Terrarie. Jestli se mi povede to nainstalovat. Ale to věřím, že jo. Dneska si dám takovej stromovej, trošku stromový domeček, ale jej. Zatím ty lagy nejsou potíženy. Lagy nastávají jinak u 15 fps. A můžu začít dokonce i u 20. Ještě dělám svůj Hamashi server s kámošem, prostě založíme. A no prostě s ním založíme Hamashi server a nebudu jak ten, nechci ho urážet, ale je prostě